Divadlo Loutek v Ostravě je profesionální scéna se stálým souborem herců, loutkoherců a hudebníků. Hraje pro děti, mládež i dospělé. Hlavní i alternativní scéna nabízí pestrou škálu repertoáru, v níž je klasické loutkové divadlo, moderní divadlo s loutkami kombinované s činohrou a živou hudbou, interaktivní představení a projekty pro zdravotně handicapované děti a mládež. Divadlo Loutek v Ostravě je pořadatelem mezinárodního soutěžního festivalu loutkového divadla Spektákulo Interese a také přehlídky Divadelní pouť bez bariér. Ročně odehraje až 400 představení a uvede 4 až 5 nových inscenací. Divadlo Loutek Ostrava. Přijďte se podívat do světa kouzel.